Jsi ukázkový příklad toho, že je úplně v pořádku podpořit množírnu. Dát prostě týpkovi peníze za to, že prostě týrá zvířata. Ty jsi normálně podpořil týrání zvířat. Podpořil jsi černou ekonomiku a podpořil jsi týrání zvířat. Protože ty feny tam rodí a trpí na té úplně nejhnusnější zahradě, kterou jsi tam viděla. A tak se úplně normálně zjistila a podpořil množírnu.